si pro vás připravili písničku Vánoční koleda. Děti, já jsem si na letošní vánoční stromeček nebral zvoneček, abychom ho společně rozsvítili, ale pomůžete mi ho rozsvítit a budeme odpočítávat, jo? Tak prosím, začneme. 3, 2, 1, teď! Tak, stromeček se nám rozsvítil. A třeba se sny změní aspoň na jednu noc a dnes se sny plní. Oh, snad se něco stane. Yeah. Na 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 na, na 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 na, na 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 na, na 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 na. Oh, oh, oh. A pojďte se mnou. Na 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 na, na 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 na, na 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 na, na na.